ty vole, děje se to! Reálně jsem včera nemohla usnout, jak jsem se těšila. A celý týden mám podle mě stres, jestli to dopadne. Nemáme ještě hotový světla, lidi už jsou tady, čeká se fronta, ale víte co prostě, my to stejně dáme. Let's go! Co na to říkáš? Takhle, jo. Všechno tady. Na Na stage? No takový Na stage jo, ale ne před hodně lidma, který cvičí. To je to důležitý říct, že když nehraje hudba a člověk cvičí, tak se jako ochrana se takže na tebe trošku takže ta je moje role docela důležitá. Half burpees, jumping jack, takže já vám říkám, že na ten konec tam musíme dát ten fire. Ty už trochu musím blikání, vole. Dej tam na to fire bude na konci. A core bude you are your own limit, asi ne. Pak dáme the only fucking thing I need is the community a pak bude fire. A ty si mezi tím hodíš tady ty grafiky. Dobře, a teď jdeme na tu nejdůležitější část. To jsem já, no. Jak ta Olga. Jo, já chodím do snídaně, říkají mi, jak se jmenuje ta druhá, ne Olga Šípková, ale ta druhá. Ty vole, jsem to zapomněla. Jdeme na tu fotostěnu, nestíháme. Tak, kde jsou na tu fotostěnu? Oni teďka si berou kafe No ale já potřebuji jít teď hned to vyřešit. to ukaž a já to... A Lucku mám kde? Luci! Hele, budeme ty stoly pak muset při to, protože když se vám naženou ty lidi, tak ať... Jo, super. No, ale tam se budou fotit ty lidi. Já myslím, že budou páskovat venku. No, můžou páskovat To je venku. mnohem lepší tohle bylo. Protože ty lidi se vám tady nahrnou a... A kde budete? Ne, tady být nemůžete, protože ty lidi se musí tady fotit. Venku a rozdělte to. No, tak když bude ten člověk stát tady, tak ho nikdo bude moci fotit, asi ne. Jeden člověk dělá celý proces, je to hodně dlouhý, tak si spojíme na dvojice, jedna bude odškrtávat, druhá přidá dávky na vás. No já myslím, že jí dáme sem tu fotostěnu, ne? Jakože, no. Širikovka a přijela Linda, tak se to dají do toho jako hodku, tak do toho rohu, jak Jo, ty dveře. jo, super. A mně by se líbila ten fotostěna tady jedna, když nás bude mít. No, kamo, on to napočítal, že se sem vejde 220 lidí a je nás 300. A já. Ty to tam počítal a říká, seš Kláro. A já, ne, to bude v pohodě, Krištofe. Ne, to nemusíš, on už to nepočítej, on už to počítal. Já bych tu fotostěnu dala sem. No já taky, no. Stejně si nebudu proti v průběhu, oni pochopí. Hele, pojďte, tu fotostěnu bych dala sem. Věndo? Jako, mně se líbí, jak je to clean, ale jako myslím si, Jo, takhle. ty plakáty vypadají dobře. Tady, tak to nevadí, to se tam nevadí. Právě. No jo, ale tak kdybychom je dali takhle do řady, no, že by to bylo dlouhý, než tady jeden čtvereček. A co kdybychom dali jeden sem a druhý, jakože bychom je dali zvláštně, prostě přijde debilní, že z toho uděláme fotostěnu, kámo. To je ten záměr. To jo, ale jakože mně přijde mnohem lepší, když je to tady napsané, že to uděláme jako plagát. No ne? ale tak to pojďme dát do tam těch místností. Jako tady to už bych fakt nechávala čistý. No tak to nalepte tam, no já nevím. Jakože mně se to takhle líbí. Počkej, podrž nám to. Počkej, product placement. Počkej, musíš nám to podržet, Peťo. A podrž to a otevíráme tady lepení plakátu. Počkej, takhle se to dělá. Takhle. Přesně, ještě musím dát do kamery. Teď už je pozdě. Tady mám, to jsem si řadil podle jako key, aby se to dobře mixovalo, OK. aby to znělo dobře. Jo. Kluci, můžete nám, Krištofe, můžete nám zapnout, jenom bychom to slyšeli. Protože já si myslím, že... No, musíš se dívat tady na ty písmenka, jo. Protože já to si rodil podle toho, co je, protože když, no to nevadí. No řekej, Protože tam na ty.
Když se máš, tak já to složím to jako 2A, 2A, 3A, 4A, Jasně. 2A, protože podle toho, když máš stejný písmenko nebo aspoň stejný číslo, tak to navazuje dobře Chápu, harmonii. Přesně tak. Jenom jde o to, že ta verdolák me in my Portuguese era prostě si myslím, že je hrozně divoká na to, aby už jsme to pak zavřeli, please don't fall in love with, nevím, no, že jakoby Fireball to je asi všechno jakoby dobrý, že jestli to třeba nejde vyměnit s tím vlaky, protože ten má taky 6A, ne? Takovej. 6A a tady je 10. Já jich tam potřeba jeden track na to břicho, jako nějakou šílenost na to břicho nakonec. Na to se může cvičit břicho, ne? Co myslíš? Je zpívá tam belly dancer. Nakonec to chceš. Jo. No, protože oni budou mít nějaký hold v plenku, já vím, ale prostě musíte sedět k tomu cvičení. Já dám nějaký impro, dobrý. Máš největší úkol dnešního dne. V půl musí být všechno připravený. Ty to zkontroluješ. V půl musí být všechno ready, jo? Všechno. Jasný. Banán a natura kojenecká. Nic fancy prostě. Vincentku mám v tašce. Já jsem koukala, že to se jako moc nemiluješ, takže ať seš to furt jenom podtrhneme to prostě. S tím banánem, kámo. Přesně, ne přesně před rokem, kdy to přesně tady jsme se malovali na to, když jsme tady měli event minulý rok. Ališka odletěla do Turecka, ale Péťa je prostě fantastická. Takže na mě čekala 30 minut, protože jsme měli skluzu ze vším klasicky, ale ona to stihne, viď? A chtěla bych říct, že ač jakoby to nevypadá, tak jako to, že vypadáte dobře, je fakt důležitý, protože se cítíte líp a hlavně jakoby na těch videích vypadáte dobře, jo? Prostě na těch fotkách vám to sluší a nejste pak nešťastný z toho, že nemáte hezký fotky z eventu. Já teda jako většinou nemám moc hezký fotky, protože furt mluvím a mám jí buď rozumíš, ale já se budu snažit tolik nemluvit. Peťo, co budeme dělat dneska? Teďka za make-up? Nějaký nude sporty, hezky rozářenej a ať ti to prostě podtrhne. Sporty Spice prostě. Taky to všechno, ať ti to podtrhne, co máš hezký, takže vlastně všechno. Je hodná ta holka. Takže tak budu ještě hezčí než normálně, guys, prostě. Decid, co jsem to chtěla říct, musí dát banán na kojeneckou vodu. Když procházet mezi těma lidma, budeš jakoby, kdyby náhodou byli zmatený, že neví co, tak... Ale opravovat jako techniku nemá. Ne, můj popisek hody. Světlice objednáno. Takhle vypadá lekce, když to děláš 15 let a takhle, když to děláš 2 roky. Počkej, no ale teď mám i holčiny, co to mají jako všechno úplně. I nakreslený obrázky k tomu mají, jak ta pozice vypadá. No to jo, ale třeba jogu nemám takhle napsanou. To vím prostě, co budu dělat. Stačí ty věci dělat jenom 20 let, pak už se to naučí. And we need to wear something fly. And if you don't know me, guys, then I don't wear anything fly. Potom intro, no, takže po intru půjde If You Are Waiting for the Sign, pak půjde teda, ale mezi tím intrem a tím If You Are Waiting půjde grafika, ne, nějaká, a pak tam půjde. Jo, ne, to až k něčemu jinému. Takže tohle, potom půjde tohle, pak půjde grafika. No to ale furt platí, že ten I am too sexy for all this stress půjde furt na ten plank, jo. Pak bude lunge hold a k té goddess, pak je tam goddess a tam půjde dance in your darkest moments, jo, a tam je necháme něco tancovat. Co bych ráda, aby to bylo hezký. Modrou, jo? Jo, růžovou. Dobře. Takovouhle? Co? Trošku míň. No, hezky. No ale Davy, já ještě neslyšela, co na to říkáš. No brutál, já mám hroznou radost, jak je to osvětlený, hlavně, že tam z jedné strany úplně jako svítí slunce na to pódiu. Bomba. Nebo slunce, ale počkej, to je ale na světlo. tebe to bude tmavý, jakoby
ten kouř, všechno, světlice máme, všechno máme. Máme i mlhu, prosím Máme vás, mlhu. takže jako všechno bude. To se posrali, kolik jste objednali těch fotografů. Čím víc fotografů, tím víc lidí. Jak se těšíte? Jo? Žádný pižámka nebudou! Já se střídám úplně všechno. To se tady... Co on tam udělal? Je to si dobrý, jo? No, úplně vypadá. Hej, ty se mnou ale chodíš všude! I can see you're skeptical. You can have a little faith in that. Já už na to koukám 4 hodiny, tak si říkám, jakože v pohodě. Jakože, jo? A když to říká Linda, tak je to pravda. Je úplně jedno, jestli se vám něco nepovede. Jestli se vám to nepovede 2krát, nebo 3krát, nebo třeba 10krát. To nejdůležitější je, že se nikdy nevzdáte. To bylo fakt šílený, jakoby. Bylo to šíleně fantastický. Budu podle mě spát tak asi další týden a já nevím, no. Jako asi možná bych řekla, že to byl největší event, který jsme prostě udělali zatím. Byl nejvíc šílený a doufám, že se to všichni užili. Já už asi nemám co říct, protože jsem mluvila od rána od 10 až do teď, takže jdu si udělat týmovou fotku a budu spát ještě týden. Takže díky všem, co přišli. Díky tady Yoga Gangu za to, že ty vole jsme zase zandali takovouhle divočinu. A you know, we are not stopping, we are just getting bigger. This is just the beginning, guys!